Původní sportklub v Kosticích postavila v 70. letech tělovýchovná jednota Sokol v rámci akce Z za přispění tehdejšího místního národního výboru. Bývalé vedení obce se rozhodlo areál revitalizovat a investovat do něj necelých 30 milionů korun. V rámci vlastně sportoviště, které tady provozuje, to je Sokol Kostice, bylo zjištěno, že stará budova, která tady byla v nějakých 70. letech vybudována v akci Z, byla už nevyhovující, takže bývalé vedení obce se rozhodlo vlastně ke kompletní revitalizaci a tohoto areálu, kdy teď jsme vlastně dodělali budovu sportklubu, bude navazovat revitalizace dětského hřiště a do budoucna vlastně je tady plánovaná i rezerva pro sportovní halu, která by tady měla stát vedle. Kompletní stavba vlastně byla financována rozpočtem obce, kdy i díky bývalým starostům, kteří hospodařili vždycky s kladným výsledkem obce, jsme mohli finančně vlastně si to zabezpečit, tuto akci sami. A za což určitě jim patří poděkovat, protože teď jsou vidět výsledky, které tady předkládáme my, ale naše zásluha to jenom není, je to zásluha vlastně od doby revoluce, kdy se tady hospodařilo s majetkem obce. Původně vlastně bylo schválený rozpočet na 28,5 milionu korun, díky tomu, že vlastně jsme přešli na plátcovství DPH, ušetřili jsme v rámci cashflow, bude nás stát stavba 27,5 milionu, včetně vybavení, takže oproti původnímu rozpočtu jsme ještě přes milion korun ušetřili. Dvěma bowlingovými dráhami naváže sportklub na tamní kuželkářskou tradici. V dřívější době tady bývala kuželna u Blažků, která byla v době ještě totality zrušená a my jsme se rozhodli, nebo i dřívější zastupitelstvo se rozhodlo ten prostor tady trošičku oživit tou bowlingovou nebo dvěma bowlingovými dráhami. A samozřejmě i budoucí provozovatel, který tady ten objekt bude provozovat, tady bude nabízet celodenní teplou stravu, další akce v rámci tohoto areálu, který se zavázal vlastně smluvně i v podmínkách nájmu, kdy tady bude ochutnávka malých pivovarů a další věci, které určitě už si bude prezentovat potom on. Součástí vlastně i sportklubu je dětské hřiště, kde proběhne v měsíci červenci revitalizace, bude tam nová lezecká stěna, trampolína, bude doplněn veškerý inventář v rámci stojanů na kola, laviček, bude tu chytrá lavička pro nabíjení mobilních telefonů a samozřejmě součástí jsou i venkovní sociální zařízení pro veřejnost navštěvující jak fotbalové utkání, tak tady ty dětské hřiště. Generálním dodavatelem byla stavební firma Plus, která obstarala kompletně celou budovu sportklubu, včetně vybavení. Začínali jsme tu v červnu minulého roku, měli jsme na to 365 dní, přesně rok, a začínali jsme tady vlastně základama, postupně konstrukce, takže železná, a všechno se stihlo do konce roku, zastřešení. Bylo to velmi náročné jako technicky spojit a skloubit všechny detaily, aby to působilo jako celek. Máme tady řadu různých zajímavých prvků, jak můžete vidět zimní zahrada, která vlastně doplňuje posezení zevnitř. Máme tady zajímavé prvky, jako je vstupní portál, můžeme vidět za mnou, a bowling je celý oplechovaný plechem, všechno je v barvě antracitu a vlastně spojuje se nám tady plechařina dohromady s okrasnými cihelnými přizdívkami. Celkově to bylo velmi náročné na spojení všech řemesel. Obec byla velmi důsledná, co se týče, jako investor působila, a dá se říct, jako velmi profesionálně. Budova sportklubu v Kosticích se svým tvarem organicky začleňuje do stávající zástavby obce. Vlastně její charakter nespočívá v extravaganci, ale spíše v jednoduchosti. Jsou zde vlastně dvě hlavní hmoty. Jedna podélná, která je vlastně protínána tou příčnou, a tímto je zdůrazněn hlavní vstup do budovy. Pořád se zde objevují dva póly, ať už v tvarovém řešení, materiálovém, anebo barevném. Takže jsou zde dva hlavní materiály vlastně opticky zvenku, a to je keramické režné zdivo barvy červené, a k tomu v kontrastu je vlastně plechová fasáda v barvě antracitu, kterou jsou obloženy vlastně ty technické části budovy, jako třeba bowlingové dráhy
a technické zázemí. Interiéry budovy jsou inspirované obálkou budovy, cihlovým obkladem, plechovou fasádou a velkými prosklenými plochami. Jana Petriánošová vytvořila umírněný industriální styl. Je tam základ šedých ploch, k tomu černé prvky a na tady tomto minimálním základě, takovým minimalistickým, tak jsem ještě jako třešničku na dortu jsem dala masivní dřevěné prvky. Jsou to hlavně teda stoly, desky stolů a taky barové desky a k tomu jsou venku i lavice a tak. Takže to dřevo si myslím, že tam k tomu jako tak krásně oživí a přidá ten přírodní charakter. Jinak co se týká jako nějakých zajímavostí, tak jsem strašně ráda, že jsme šli do betonové stěrky, v té chlapské tmavší části, tak jsme dali takový surovější materiál. Naopak do zimní zahrady jsme dali mechové obrazy, které vypadají taky krásně. A obecně si myslím, že ten interiér je takový sladěný, jakože jsou tady různé prostory, je tady hospoda, bowling, zimní zahrada a samozřejmě i terasa, ale všechny jsou v jednotném stylu a jsou takové jako sjednocené a to si myslím, že se povedlo.